Tak já vemu pár klasických fotek, já nevím, asi... Říkejte jenom, jestli mám něco změnit. Asi, možná na ruce podal bych nechal, takhle. No, dobrý. To vemu takhle s tím. Co založený ruce? Kdybych to... Rozep, no. No. Jo, proč ne? Proč ne? To není špatný. To si píšte. Fajn. Když tak negativ si vezmu, jo? Výborně. Teď si měl trenéra vyhodit, teď jsem smál. Teďka si měl rychle, musíš reagovat trochu. Takhle to je fajn, takhle to je fajn, když to takhle. Jak to takhle uděláme. Super, super, skvělý. Paráda. Tohle by, tohle za mě je jako závodná. Fajn, a možná ještě jednou zkusíme. Super. To je to první pocit, děkuju. A teď je to hodinový. Ještě. Jasně, já si počítám, já jsem říkal, že dneska přijdu až o 4:20. Minči! Here we go. Čau. Čau. Ahoj. Maybe I might have to give this to David. Vždycky přes nohu, kluci, proti rotace. Proti rotace.
Nechte si dát pauzu mezi tím malinko. Hop. Kolik budeš to pomoct čekat? Komunikace po zavole si taky záda sám. Pod nahoru dolů. Pod lehký twist. Pod twist, kankán, volně. Twist, pod lehce uvolním. Pojď. Čučíte, jak kdybyste tomu nerozuměli. Tady je penálta, tak bude prostě brány, tam bude tyčka. Dvě brány, je vám to jasný? Ty vole, je normálně. Dvě a dvě. Dvě a dvě. Čtyři brány, aby to přesně, jo? Čtyři brány. Thank you.
přijdeš do té haly, aby si říkal, Víku, strečíme. Jdeme dolů a zalečíme regeneraci. Takže vykušeme, uděláme 8 šířek, vykus, jdeme do aut a jdeme do aut. Vejdo, volně vykušeme 6 šířek a můžete jít, dáme 6 jenom, ano? Úplně volně, vyťapejte, volně, vyťapejte, úplně volně. Vlastní záznamy. Pojďme na to, prosím. Já si myslím, že trenér je připravený, vy určitě taky. Tomáš taky. Tak vaše otázky, prosím. Trošku? Já tady poprosím, jo. Já se budu opakovat, ale prostě to tak je. Sparta je samozřejmě klub, který má ty nejvyšší ambice, veškerý zázemí a všechno prostě je tady na úrovni, která splňuje veškerý vlastně moje požadavky a samozřejmě jsem tady krátce, ale za tu dobu, co jsem tady, tak vidím, že je to velice dobře fungující klub. Vysněný je co Real Madrid na Barcelona, nebo to nevím, já si mám srandu, takže doufám, že to chápete, možná někdo to nepochopí, ale co se týká Česka, tak samozřejmě Sparta patří ke klubům, který patří k top, jako nebudem si vykládat, že to tak není. A samozřejmě každý trenér určitě v duchu někde doufá, že tu příležitost někdy dostane. Já jsem teďka dostal po druhé, poprvé jsem cítil, že ještě ta správná doba nenastala, protože prostě jsem se rozhodl jinak, ale teď si myslím, že ta pravá doba je, protože já věřím tomu, že Sparta má mnohem navíc, než momentálně, nebo kde momentálně je, protože určitě je to mužstvo, který chce hrát Champions League a víceméně i tak jsme se domlouvali, že to je naším úkolem, abychom Champions League pokud možno hráli. Mám na to tuším roka a půl, takže uvidíme, jestli to zvládneme nebo nezvládneme, ale já samozřejmě budu chtít, aby to tak bylo a doufám, že se nám to podaří. První vysněnou volbou je vlastně jeho angažmá teď ve Spartě vnímáte a už jste si vlastně třeba i sedli a řekli jste si společné představy o hře, o kádru a dalších věcech, na kterých se... To je asi 7 otázek najednou, co jste teď se zeptal. Čili budem postupně, ten začátek, co jste zmiňoval, já jsem strašně rád, že Pavel Vrba se stává trenérem Sparty, protože to je trenér, který ví, jak vyhrát a náš dlouhodobý plán strategický, o kterém já neustále mluvím, je, že chceme vyhrát. Čili ta volba, vlastně, když jsme začali řešit pozici trenéra Kotála, tak což se stalo v úterý. Čili my jsme s trenérem od úterý spolu v kontaktu a ten výběr trenéra, vlastně, který je mojí zodpovědností, tak já jsem přišel před majitele s tím, že novým trenérem Sparty by se měl stát z jasných důvodů, samozřejmě trenér Vrba, čili ta volba trenéra pro mě byl jedničkou. Co se týká hráčů, kádru a tak dále, tak ty debaty budou ještě trvat dál, i když ten čas už moc není, ale stejně tak, jak znáte všichni trenéra Vrbu, to je čím dál hlasitější. Mám mluvit nebo počkat? Asi vydrž. Já držím. Ale myslím, že jak všichni znáte trenéra Vrbu, tak ten chce vyhrát, je ambiciózní stejně tak jako my a on by do týmu, kde by ambice a kvalitu v kádru neviděl, tak by nešel. Což je můj názor.